Ahoj kamarádi, teďko si spolu uděláme banok. Jeden banok už jsem dělal, už byste měli vědět, jak na to. Takže nějaký popisování toho, co mám tady v té směsi, už je zbytečný. Ale pro ty neznalce, kteří se nedívají na ty videa, tak mouka, zhruba jeden hrníček, jedlá soda, nebo kypřící prášek, něco takového. A potom v podstatě si to dochutí, kdo jak chce. Já tady mám teď jenom sůl, mám tady provencálský koření a jenom jsem si s toho udělal takovouhle mouku v podstatě. A budu to dělat na slano, budu to dělat tady se slaninou. Takže to tam takhle vysypu celý, tu mojí směs. Tak a za další potřebuju vodu. Trošku to promíchám, ať se mi to trošku aspoň slepí. Ať budu potřebovat vodu a vody opatrně pomalonku, ať jí tam není moc, nesmí tam být moc, protože už další mouku nemám. Takže s vodou vofafrně. Když jí tam bude chtít víc, tak přidám, ale každopádně už to nemůžu udělat tak, že tam dám hodně mouky a potom to zase dám tam zase další mouku. To už nemám, takže s moukou opatrně. A teďko si z toho pěkně uhňácám takový jakoby těstíčko v podstatě. No, doufám, že tam té mouky nebudou, teda té vody nebudu mít moc. Je to takový trošku mazlavější, snad se s tím nějakým způsobem poperu. Takže, dal jsem tam hodně vody, což jsem přesně nechtěl, ale tak zkusíme se s tím nějakým způsobem pořádat. Mám celý zasraný ruce, od toho nějak se mi to lepí. S tou vodou se fakt musí opatrně a radši prostě to víc častějiš míchat, než aby vám z toho vzniklo tady to, co teďko mě, jo, takováhle mazlavá hmota. Takhle by to přesně vůbec bez bejt nemělo. Tak mám to připravený, mám to trošku umytý, teďko to přiklopím pěkně, zavřu pánev a dáme to na oheň. Takhle to necháme bejt, stejně jako brambory. Necháme to bejt zhruba 20 minut, budu to kontrolovat. Minule se mi to trošku připeklo, takže teď to trošku budu kontrolovat. Zatím čau. Takže tady tu nádobku už mám trošku vychladlou, ještě to furt je ale horký. Jsem na to zvědavej, jak to bude vypadat. Uj, ono to pálí. No pánečku. Tady je vidět, že zase to mám trošku připečený. Na jedné straně, na druhé straně to je míň. Ale tady to se oškrábe, takže to zase takový problém není. Uvidíme, jak to půjde. Ještě od spoda, jak to bude dole. Hele, to je úplná paráda, si myslím, jako. No, mám to tady trošku přichycený, ale to dělá ta slanina. Jinak tady je vidět, že se to vůbec nepřipeklo. Takže ze spoda dobrý, ale vždycky trpím na ten hořejšek. Ten hořejšek se mi vždycky připeče. Nevím, jak to prostě dělám, ale je to tak. Takže tady to vypadá trošku jako buchta. Uvidíme, když to teď trošku rozkrojím.
Ono to uzený tam hraje taky svoji roli. Ten chleba to trošku změní, ale hele, to je parádička jako. Tak tohle vypadá hodně luxusně. To jako, to je masakr. Fakt to vypadá úplně jako buchta, ty bláho. Je to horký, takže já se nechci spálit, ale tak co bych neudělal na kameru. Tak pánové a dámy. Ten banok, co jsem dělal minule, tak ten je zakopaný. Tohle je hustý. Tohle je chleba pro chlapy. To je prostě bomba. To je fakt super. Každopádně tímhle způsobem si můžete udělat banok k obrazu svýmu. Vřele doporučuju. Nic těžkého to není a chutná to skvěle. Bomba. Tak, čau.